Tak ještě Jupi zavedl unisono, koně v boxech. A start. Cena benzína Milovice, třetí kategorie, 17 metrů, odstartována z 8 aktéry na špici Austrálie na Coming Post, je dvojice favoritů. A uvidíme, kdo z ní bude diktovat tempo. Na blízkém třetím místě Sangoden, Zoubary, taky dále Barandien, Didier a předposlední pozice polská Ten Dreams a chvost pole zatím hlídá unisono. Takto v průměrném tempu zavádí Australian koně za lesík, takže Australian bariéry, za ním o délku a půl zpět na druhém místě Coming Post, třetí taky, dále Sangodenzo a Didier se posouvá blíže, také Ten Dreams, polská zástupkyně v blízkém druhém sledu. Na protivé rovině má ale Australian na špici délku k dobru a druhou Coming Post, třetí taky. Na čtvrtém místě Sangodenzo, blízko pátý Didier, kontaktu ještě Barandien a polská Ten Dreams a s lehkým odstupem potom následuje na posledním místě unisono. Na konci proti roviny už to je téměř hlava oba sáskoví favorité, tedy Australian na Coming Post a vzdalují se třetímu Sangodenzovi o nějaké 4-5 déle. Po bloku před cílou rovinou tedy se dostávají do tráku Australian Coming Post, třetí Sangodenzo ztrácí stálice prostoru, čtvrtý taky rovněž o pár délek zpět, pátý Didier tam bojuje s Barandienem a Ten Dreams, ale daleko za nimi dvojice favoritů, která zatáčí do cílové roviny. Australie těsně před Coming Post, Sangodenzo se snaží přiblížit z třetího místa, hodně tam vybočila polská Ten Dreams, ale zatím je to stále Australian, Australian před Coming Post, teď už Petr Kale pracuje, ale bude to zřejmě, když to se dává.